Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s novou hrou, která se jmenuje Elite Dangerous. Je to vesmírný simulátor. A je to simulátor docela dost podobný Star Citizen. Hře Star Citizen, na kterou netrpělivě čeká určitě spousta lidí, vzhledem k tomu, kolik prachů ta hra vybrala na Kickstarteru a v dalších možnostech financování, jako když si lidi kupovali lodě za, kolik, $350 třeba, no, ty bláho. Elite Dangerous je podobná, nebo je hra s podobnou historií, financování proběhlo na Kickstarteru a vybralo se teda o dost méně peněz, asi nějaký, kolik to měli, 2,5 milionu, nebo tak nějak. Star Citizen, ty vybrali přes 50-60 milionů, tak nějak. A Elite Dangerous, hlavně další rozdíl proti Star Citizen, není úplně novou hrou. Elite Dangerous je v podstatě pokračování nebo možná remakem starší hry, tak před 20 lety možná. Možná 30 už, tyjo, jak teď měli výročí a teď úplně přesně nevím. Ale byla to strašně stará hra a už tehdy to byla poměrně revoluční hra, protože se dalo, protože to byla v podstatě taková jakoby hra s otevřeným světem. Opravdu něco originálního v té době, takže v dnešní době už to zase tak originální není, ale s tím, jaký možnosti jsou tady právě v Elite Dangerous, tak to stále je ohromující. Pojďme se podívat tady takhle. Těch informací, kterých vám můžu tady na vás vyložit, je neskutečné množství a já opravdu asi nebudu zabíhat do zbytečně velkých podrobností, protože to video by mělo třeba 2-3 hodiny, jo. A možná uděláme víc dílů, kde se zaměříme na různé specifické věci tady v Elite Dangerous, ale teďka si hlavně dáme takový obecnější přehled, o čem to je, jak to vypadá, jak se to hraje, co tady můžete dělat a jestli to za to stojí, za ty peníze, které po vás chtějí. Po vás chtějí teďka, nachází se to, ještě řekněme, nachází se to v beta verzi, vidíte to vlevo nahoře, je to beta 1.06. Pokud chcete hrát už beta verzi, chtějí po vás 60 euro, pokud si rádi počkáte, až to vyjde, což by mělo být snad, mám takový pocit, koncem roku, nevím, těžko říct, pochybuju, je to možné, uvidíme. Tak to je za nějakých kolik, 35, 40, 30, tak nějak euro, řekněme 35, ať nekecám, s tím, že budete moct hrát, až ta hra vyjde. Takže byste měli zatím smolíka teďka v betě. No, o co jde? Jde o to, že máte loď, tu pilotujete. Pojďme se podívat tady v našem kokpitu, jak to tady vypadá. A koukám, že se nepodívám, protože jsem vlastně v hangáru. Tak se podíváme se, až poletíme. Já myslím, že v hangáru to jde. A ono to nejde, že jo? Nejde to. Dobrý. Pojďme se ještě podívat tady do Starport Services, protože právě teď se nacházíme na vesmírné stanici, která se jmenuje Changodok. Jsme v systému iBootis. A já se potřebuji tady podívat na služby, která tato stanice nabízí. Ve stanici můžete dělat spoustu věcí, můžete si dokupovat palivo, máme plno, takže nemusíme. Munici, taky máme do všech zbraní zatím plno, takže taky nemusíme. Máte tady takovou vývěsku, kde jsou mise. Jo, máte vše možné mise, ať už do začátku, nebo pro už jakoby pokročilejší hráče s lepšíma loděma. Takže je to tady opravdu hodně. Trochu, mám takový pocit, že to trochu zlobí, protože když se teďka podíváme na ty mise, já odejdu z tohohle menu, podívám se třeba, chvilku budu tamhle něco dělat v kokpitu, pak se vrátím, třeba za půl minuty, za minutu, budou tady už trochu jiný mise, takže to je taky pocit, že to trošku zlobí. Nevím, jestli jsem měl jenom smůlu, nebo třeba to brali hráči a takhle, nevím, ale tak nějak to zlobí. Je tady trh s komoditama, na ten si za chvilku podíváme, jsou tady kontakty, máte tady černý trh, zde prodáváte ilegální zboží, máte tady místní bezpečnostní složky, kde si vybíráte kupóny, v podstatě, když jste, pokud se střelíte někoho, na koho byla vypsaná odměna, tak zde si tu odměnu vyberete. A máte tady v případě možnost zaplatit pokuty, které nazbíráte. Takže i to je zde možné. Pak je zde outfitting, což je v podstatě vyzbrojování a vybavování vaše lodi. Tady když tak si můžeme kouknout na naši lodičku. Já mám takový pocit, že se nedá nějakým způsobem
tak šup, že se nedá žádným způsobem jako si tady prohlížet, ale když si tady najdu na tohle, tak se mi zobrazí takhle ve větším, takhle ve větší kráse, hezčí pohled bude na tu loď. Takže to je moje Cobra, Cobra Mark III, mám taky pocit, že to je těžký stíhač. Můžeme si tady, mám dva body pro zbraně čtvrté třídy, pak mám dva tady body pro zbraně druhé třídy, tady mám půjčený ze začátku Pulse Laser, takový obyčejný úplně základní zbraň, koupil jsem si Railgun, zajímavá zbraň, ještě si na ní zvykám, tady zatím nic nemám, tady jsem si pořídil odpalovač raket naváděných, parádní věcička, rakety jsou drahý jako blázen teda, ale když už potřebujete fakt někoho dodělat, tak je to krásný. Zde si můžete pořídit různý vybavení, takže tady mám skener nákladu, když bych chtěl oskenovat nějakou loď a zjistit, jaký veze náklad, můžu oskenovat. Mám zde tady odpalovač toho, myslím, že klamných cílů, ještě jsem přesně, to je problém tady, co zatím mají, co jsem si všiml, že nemají popisky u věcí, které jsou k dostání. Tak třeba, kdybych tady na tohle najel, napsalo se mi, co ta záležitost dělá, tak bych byl chytřejší, že jo. Heatsink Launcher, mám ke pocit, že to je odpalovač klamných cílů, nevím, to přesně, je to možný. A nebo je to něco spojeného s těma naváděnýma raketama. Opravdu vám to teďka neřeknu, na to bych se musel podívat na web a já nemám rád, když si musím hledat věci v hrách někde zvlášť na webu. Ta hra by mi to měla říct, jako jo, a neměla by mě nutit, ať se kouknu někam na jejich Wikipedii nebo na něco takového. A můžete si pořídit i různý nátěry, ty se kupujou za reální peníze. Lodě se nekupujou, to je super. Zatím nevím, asi doufám, že to neplánujou, jako ve Star Citizen, to je strašná ptákovina kupovat za $150 loď, se zbláznili asi, nebo já nevím. Každopádně zatím jsou k dispozici jenom nátěry a další side supportech a tak dále a tak dále. Opravovat můžeme loď jednotlivý moduly, protože se vám můžou porouchat i jednotlivý systémy v lodi. Navíc třeba když máte vylepšit už nějaký super zbraně, tak můžete zaměřovat i jednotlivý systémy u nepřátelských lodí, takže pokud nechcete, aby vám po vás třeba střílel, zaměříte zbraňový systémy nebo zaměříte, já nevím, pohon a tak dále a tak dále. Můžeme opravit i celkově loď, všechno máme zatím naplno, takže nemusíme. Zde se kupují nové lodě, já si můžu koupit Vipera, což je, myslím, že taková docela už slušná bojová loď. Zaplatím 2323, protože v současné chvíli, což je docela škoda, ale plánuju to změnit, v současné chvíli můžete mít pouze jednu loď. Jo? Máte jenom jednu loď, když chcete jinou, tuhle prodáte, koupíte si novou. Prodáte ji v podstatě jakoby proti účtem, to znamená ten Viper ve výsledku stojí opravdu víc než 2323 kreditů, ale vzhledem k tomu, že já v současnou v podstatě ve stejnou chvíli prodám tu Kobru, tak ten rozdíl činí jenom 2323 kreditů. No, třeba kdybych si chtěl koupit, počítá se i výbava, jak tak koukám, protože kdybych si chtěl koupit třeba Cobra Mark III jako znova, tak dostanu zpátky 30 868, což je za tu výbavu, protože Cobra Mark III už mám, že jo. Pak jsou tady další nový transportní loď, ta stojí 108 000 kreditů a pak jedna z, myslím, že z nejdražších lodí, ale myslím, že to není úplně nejdražší, protože nejdražší je Anaconda, což je taková menší frigata. Už, to je lodička pořádná už. A tohle je Laken Type 9 Heavy, to je myslím, že český transportér a ten stojí už přes 3 miliony kreditů, což je teda pěkná věcička. Takže pojďme se podívat, tady budu hodně asi dlouhou dobu trávit takhle v menu. Pojďme se rychle podívat tady na commodities. Já jsem si, než jsem začal nahrávat, našel, ona existuje taková šikovná stránka, kde si můžete najít suroviny, které jsou na jednotlivých stanicích a suroviny, no, takhle. Ten trh tady funguje na jednoduchým principu poptávka, nabídka. Na jedné stanici mají zboží hodně, prodává se levně, na druhé stanici mají zboží málo, vykupují ho za slušný prachy. Takže na jedné stanici nakoupíte, na druhé stanici prodáte. Velmi jednoduchý, velmi primitivní systém. Problém je, že těch stanic je tady asi miliarda. No zatím ne, ale bude opravdu hodně, protože tady bude 402 miliard systémů. A to k tomu se ještě dostaneme. Opravdu 402 miliard. Ale ten systém, jako je těch stanic hodně, kdo si to má pamatovat, nějaký chytrák vytvořil
krásnou stránku, kde si zadáte jednu stanici, zadáte druhou stanici, tedy odkud pojedete, kam pojedete, kolik máte místa v nákladovém prostoru, my konkrétně máme 36 jednotek nákladového prostoru, kolik můžete za to utratit peněz, my máme 70,5 tisíce, ale necháme si nějakou rezervu, protože k tomu se taky dostaneme, protože když by vám zničili loď, můžete si ji vykoupit zpátky za nějaký drobný poplatek, protože ji máte pojištěnou. Takže si necháme nějakou rezervu. A takže použijeme 61,5 tisíce. To mi vyhledalo, že když pojedu z téhle stanice, což je Changodok v systému iBootis, a pojedu do stanice Azeban City v systému Eranin, a když nakoupím Crop Harvesters, což jsou tyhle ty zařízení, nějaký ty sběrače obilí, nebo prostě ježišmarja, jak se tomu říká, polí a takovýhle ptákoviny. Takže to je nejvýdělečnější zboží, který můžu nakoupit a posléze prodat. Takže si nakoupíme všechno, co máme, respektive nakoupíme všechno, všech 36 nenakoupíme, protože koukám, že už to někdo sakra, rychle to koupit. On to někdo vykoupil mezi tím, co jsem tady kecal. To je, on je taky navíc problém, že ta stránka je aktualizovaná tak s několika hodinovým zpožděním, jo, takže není to zrovna aktuální záležitost. Podíváme se, co je druhý nejvýdělečnější, tím je oblečení. Na to bychom měli taky vydělat hezký prachy, takže nakoupíme zbytek, zaplníme oblečením, to není moc drahý, ale zdá se, že v Azeban City potřebují oblečení, takže to nakoupíme. Tak, počítač nám oznámil, že máme nákladový prostor zaplněn, pojďme se teda, na to všichni určitě čekáte, pojďme teda, poletíme do Azeban City. Dáme launch, což nás tedy vezme tady z hangáru a dostaneme se na povrch tady přistávacího doku. Tohle je úplně krásný všechno, ty zvuky a všechno, to je geniální. Takže trošku získáme výšku, zasuneme podvozek, vpravo úplně dole máte landing a máte tam G, tam se schovává gear, takže zasuneme podvozek. Hezky se srovnáme a pomaličku, polehoučku přidáme plyn. Používám joystick, Thrustmaster Hotas jsem si k tomu koupil, takže ono to moc nešlo s tou klávesnicí. Je to přece jenom simulátor. Teď to přidáme trošku víc, ohulíme to. Tak. Potřebujeme si zaměřit tedy systém, kam letíme. Letíme do Eraninu, takže si ho Lock Destination. Tak a najdeme si, kam se máme dostat. Protože pohyb tady v Elite Dangerous se děje, respektive přesun se děje dvěma způsoby. Buď to takhle pod světelnou rychlostí, tak jak letíme my. Nebo Super Cruise rychlostí, což je nadsvětelná rychlost, ale probíhá pouze v rámci toho daného systému, anebo nad světelnou rychlostí, která je opravdu během pár sekund a přesune vás z jednoho systému do druhého. Takže my teďka zapneme. A nemůžeme, jsme mass locked, což znamená, že nás přitahuje gravitace. Nejspíš, tam se nepodíváme, já mám takový blbej kokpit v téhle lodi, nejspíš nás drží stanice. To vidíme tady takhle dole. Mass locked je označený modře, teď už to probliklo, ještě huku počkáme. A teď budeme moct aktivovat náš hyperpohon. Hyperpohon se nabíjí, takže huku počkáme. Zatím přepneme energii do systému, on se nabije rychlejc. Je to tady spousta na toho ovládání, já to opravdu v tomhle... Už teďka to má 14 minut, 15 minut to video a ještě jsem opravdu jak si se nedostal na povrch věcí. Tohle je nádherný. A teď počkejte, doufám, že se to nebude lagovat. Výstup z toho hyperprostoru, to je paráda. Vystoupili jsme přímo u hvězdy. Krásný, má tam i ty erupce. Musíme se dostat rychle od hvězdy, protože jednak nás přitahuje.
gravitací. A jednak ta zelená čára naznačuje zhruba místo, kde se musíme držet, protože ta teplota by tam byla moc velká a my bychom shořeli. Teď si musíme najít... je toho strašně moc, jo. Teď si musíme najít Azeban City, Lock Destination, a najdeme si Azeban City. Jestli se ptáte, jak to takhle hledám, tak... nejsem nějak blízko slunce. Tak zhruba ve středu takhle... kde je to tady? Takhle, vpravo je to kolečko s tím žlutým čtverečkem. Teď jsem si to odklikl, tak vydržte. Tak. Já ten žlutý čtvereček, nebo spíš obdelníček, musím dostat do středu toho zaměřovače. Tak, až ho tam dostanu, tak máme tady Azeban City. Ale vzhledem tomu, že jsem vám tady ukazoval, jak si dostat, jak si to zaměřit, tak jsem zapomněl ovládat rychlost a přestřelili jsme v hyperpohonu základnu. Což se vám ze začátku, pokud to budete hrát, bude stávat hodně často, ono musíte vychytat to zrychlování, zpomalování. Takže jsme nějakých světelných 5, 4, 3 světelných sekund daleko. Budeme zpomalovat. Tady dole vidíte ukazatele. Vlevo je teplota, těch 53%, vpravo je rychlost, takže 20, 18, 17 tisíc kilometrů za sekundu. A máte tam tuhle tu linii. Když se držíte v modře, je to ideální. Když jsem v těch modrých čárkách, tak je to taková ideální rychlost, kterou byste měli dodržovat. Samozřejmě můžete přidávat, ubírat. Teď se musíme ale vyhnout té planetě, protože ta stanice je až trošku za planetou. Takže to nás, hlavně nás tady ovlivňuje gravitace planety. To všechno tady funguje. Takže nějak, jaksi mám pohon na maximum a furt letím jenom 500 km za sekundu. Takže to bude chvilku trvat, než se dostaneme na Azeban City. Blbě jsem to přeletěl, no. Jste mě úplně vyrušili tím, jak vám vysvětluju, kde všechno, co je. Když se podíváme na celý tady ten náš kokpit, takže vlevo máte napsáno Azeban City, vlevo dole. Máte tam distance a speed. Máte tam takový ty tyrkysový, modrý, proužky. To jsou vaše ideální pozice. Speed, rychlost. Máme ideální rychlost, víc ani zrychlit nemůžeme, i když teďka už zrychlujeme, takže zpomalíme, protože už se dostáváme z gravitačního působení planety, takže nechci, abychom zrychlili zase moc a přeletěli. Ta distance, ta vzdálenost tedy, musíte dostat do toho modrého. Trošku zrychlíme, ale protože to letíme opravdu pomalu. Furt nás ovlivňuje ale gravitace. Tak, a už zrychlujeme, tak dobrý, tak teď už zase nemusíme zpomalovat. Za chvilku budeme moci vystoupit z hyperprostoru, je to pod 1000 km, takže to bude během pár vteřinek. Napíše nám to hlášku, my zmáčkneme tlačítko a vystoupujeme z toho supercruise pohonu. Tady se to ještě, není to tak plynulý, nemají to ještě vychytaný úplně. A chvilku ještě... to laguje. Takže tady máme Azeban City, to je taková kostka, taková stanice. Zaměříme si náš cíl, vidíme, že je ještě 15-14 km daleko, máme poměrně už rychlou loď. Tamhle hnedka vstup, u těch kostek se blbě hledá vstup do té stanice. Snadno to poznáte podle té osy rotace, podle toho, jak se rotuje, tak poznáte i ten vstup. Takže vidíme, že teďka z našeho pohledu se ta stanice rotuje v podstatě zprava doleva, takže na jedné z těch částí té osy, podle které rotuje, tak tam bude vstup, buď to ze zadu nebo ze předu samozřejmě. Ono, blbě se to určuje, jsme ve vesmíru, nahoře je někdy dole, že jo, a dole je zase nahoře, takže je to všechno relativní. Teďka, když se takhle blížíme ke stanici, nesmíme zapomenout požádat o povolení k přistání, protože když nepožádáme, rozstřílej nás na cucky buď hned, anebo prvé dostaneme pokutu. Takže si tady dáme kontakty, vybereme Azeban City a požádáme o přistání. Takže žádost potvrdili, respektive odsouhlasili, my zpomalíme, nechceme tam najet jak blázni do toho malého otvoru.
To mi ze začátku dělalo docela problémy, ale už jsem si na to trošku zvyknul. Takže máme, jak vidíte, proceed to landing pad, tak máme plošinu číslo 12, takže až budeme vevnitř, musíme najít plošinu číslo 12. Ta je hnedka tady vlevo. Takže zpomalíme hezky, vysuneme podvozek a pokusíme se do ničeho nenarazit a hezky tady v klidu takhle přistát. Tady se vám zobrazí hezký panel na přistávání, takže se musíte dostat do středu toho kruhu. Hezky pomaličku, nepřestřelit, tak. Teď se srovnáme a můžeme v klidu klesat. On si nás pak zachytne. Tak. Výborně. Přistáli jsme. Můžeme vstoupit do hangáru. To nás hezky takhle. To se mi líbí, tahle animace. To je prostě paráda. Otočí nás to. Zajedeme, zaparkujeme. Bum. Tak. Otevřeme si Starport Services. A prodáme naše zboží, které by mělo být se ziskem. Prvé ale, nezapomeňte doplňovat palivo. Máme tady palivo a rezervoár, ještě jsem úplně nepřišel na to, ale myslím, že to jako samozřejmě nabízí se rezerva, ale občas se mi stalo, že tohle jsem měl furt, jakože, takhle, pokud je to rezerva, tak logicky očekávám, že se začne spotřebovávat, až když tohle máme vypotřebovaný. Ale jak vidíte, tak se to neděje a kolikrát se mi stalo, že tohle jsem měl třeba na 90%, tak tohle jenom na 50%. Takže úplně přesně nevím. Zase další věc, kterou prostě si musím někde vyhledat na internetu, zjistit, co to je. Tady když na to najedu, tak by tam měl být tooltip, jo, nápověda a říct mi, co to je. Není škoda, možná bude do budoucna. Pojďme si dokoupit palivo, 33 kreditů nás to bude stát, náboje nemusíme. Pojďme na Commodities Market. Tak, máme tady clothing, takže všechno prodáme, uvidíme, zobrazí se nám tam, kolik jsme vydělali. Takže profit 5250 kreditů, to není špatný. Tak, a ještě musíme prodat crop harvestry. Všechny, kolik jich je, 11, 8000 profit, paráda. Za to by byl krásný, kdyby jsme vydělali všechny. Kdyby jsme mohli prodat všechny, tak to by byl krásný profit. Kurně jsem se musel občerstvit, je to nějaký vyčerpávající. Takže to povolíme. Tak. Teď samozřejmě, kdybych to hrál normálně, kdybych nenahrával, tak běžná situace by byla, že bych tady si opět pomocí těch stránek našel, co je nejvýhodnější vést z Azeban City do nějaký jiný blízký soustavy, do nějaký jiný blízký stanice, abych na tom samozřejmě co nejvíc vydělal. Vzhledem tomu, že už tak nějak jsme si to prošli, že jo, ten obchod, jak to tady chodí, je to opravdu jednoduchý zatím, tam není co řešit, prostě vezmete, kolik máte místa na lodi, nakoupíte to, čeho mají hodně, tady to vidíte všechno, tady je, vám to ještě zhruba tak popíšu, co to je, zboží je tady, zde máte hodnotu tohle zboží, za kolik se prodává, za kolik se kupuje, tady kolik máte ve svém nákladovém prostoru, takže nemáme nikde nic, tady je poptávka, kolik toho chtějí, jo? Vidíte to, že tady chtějí třeba domestic appliances, consumer technology, clothing, pesticides a tak dále, chtějí toho docela dost. To, co mají na stanici, tak mají jenom 161 tady minerálního oleje a pak nějaký kůže a jenom trošku tady těch natural fabrics, jinak nemají nic skoro. Takže to tady chtějí fakt hodně, všeho možného. Takže když najdete, na těch stránkách se dá ještě vyhledávat podle jednotlivých položek, jo? Podle zboží, takže si vezmete jedno, třeba zadám si tam performance enhancers a vyhledá mi to všechny stanice, všechny systémy, které prodávají, nebo který vůbec mají performance enhancers, za kolik je mají a vy si tak můžete zhruba tak zjistit, jestli se vám vyplatí tam letět a pak to třeba tady prodat, nebo jak, jo. Tady máte pak průměrnou cenu v galaxii za to určitý zboží, jo. Takže pokud třeba bychom vzali, že mineral oil prodávají za 64, tak
galaktický průměr je 162, takže furt tam skoro nějakou stovku vyděláte na jednom kusu. Jo. Samozřejmě pro nás už to není tak lukrativní, my potřebujeme dražší zboží, ale když začínáte, máte v obyčejnou loď, která se jmenuje Sidewinder, máte 1000 kreditů a máte 4 místa v nákladovém prostoru. Jo, pokud uděláte blbost jako já, že jste hnedka ze začátku dostali pokutu na 250 kreditů, tak budete mít jenom 750 kreditů do začátku. No. To by bylo na trh všechno, na mise a takovéhle věci bychom se případně podívali v jiném videu. A teďka se asi podíváme na boj. To vás asi zajímá hodně, co? Já myslím, že jo. Já myslím, že vás to zajímá více než nějaké obchodování na trhu. Pojďme se ještě podívat, než se podíváme na boj. Pojďme se kouknout, jak vypadá nějaká taková ta mapa tady v Elite Dangerous. Třeba Star Citizen, bude takový nějaký smyšlený, bude nějaká smyšlená galaxie, ve které lítáte za smyšlené, na smyšlených planetách, ve smyšlených slunečních soustavách. Elite Dangerous to má trošku jinak. Elite Dangerous nabízí mléčnou dráhu, tedy naši galaxii. Jo? Tohle, tam se to trošku seká, ta mapa je docela náročná a mám jenom asi nějaký 20 fps při nahrávání, teda tady, katastrofa. Ale já jsem tady na Eraninu, byli jsme teda, kde jsme to byli, na iBooty, což je tady systém, jo, tady jsou další, takhle spojený, vidíte, když tam můžete letět. Když to oddálíme, tak mi ještě FPS klesnou. Když to oddálíme, tak ta bublina, to je to, co je zatím v podstatě otevřeno v beta verzi. Ano? Tohle prťavý je zatím v beta verzi otevřený. Tohle celý bude v plný verzi hry. Ano? Celá tahle naše hezká galaxie bude, budete prostě moc v ní hrát. To je neuvěřitelný. A to jako, to není všechno. Tyhle ty čtverečky, teď nevím, jestli jeden, anebo všechny, nebo celý ten velký čtverec, možná celý ten velký čtverec, značí 1000 světelných let. Ano. Jo. Nebo ne? Jak to je? Tenhle by měl pak značit teda 10 000 světelných let. A tak dále, jo. A ty čtverce se pořád zvyšují. Když teda zajedeme sem do tohohle čtverce, tak to bude 100 světelných let. Další čtverec, 10 světelných let a tak dále. A těch, jako těch soustav tady je opravdu neuvěřitelné množství, jo. Kde jsme vůbec my? Támhle jsme. Půjdeme zpátky do našeho tady malýho, do naší malý bublinky. Zajedeme o patro níž. Tohle prosím je, to jsou jednotlivý patra v celý té galaxii. Je to, z toho jednoho rozbolí hlava, jo, prostě. Je to obrovský, co vám budu říkat. Pokud se jim to opravdu podaří, tak to bude paráda. Paráda. Nádhera. Tak, pojďme se podívat na boj. Náboje máme, všechno máme. Doufám, že se nám podaří něco najít. Takže to odstartujeme. Boj tady v podstatě probíhá několika způsoby. Buď to, za A, můžete brát nějaký úkoly, kde si najímají v podstatě žoldáky, vy někam letíte, tam něco vystřílíte a dostanete za to odměnu. Jo, klasický questy. Ještě jsem to nedělal, můžem si pak nějaký video o tom udělat. Uvidíme. Já jsem zatím se soustředil na to obchodování, protože je to nejvýdělečnější způsob a nejrychleji si tak vyděláte nějakou pořádnou loď. Což ta Kobra Mark III už poměrně je. Tady se nám umělá inteligence snaží dostat ze stanice a povedlo se jí to. Většinou se jí to nepovede.
Protože říkám umělá inteligence, možná si myslíte, jestli to není hráč. A někdo mě skenuje, to budou spíš bezpečnostní jednotky. Proč neříkám hráč? Protože jsou zde dva módy. Pojedeme co nejdál od stanice. Jsou zde dva módy. Jeden mod online, klasika, hrajete s ostatníma hráčema, multiplayer, normálka. Druhý mod solo, hrajete sami, je to furt online, furt ty trhy a tohle jsou ovlivnění tou hrou v multiplayeru a tak dále. Ale, teda aspoň myslím, že to tak je, ale nemáte tu žádný jiný hráče, je to jenom umělá inteligence. Jo, já si tady jenom označím něco, kam poletíme, protože vám chci ukázat nějaký náhodný setkání, tak třeba na Eranin 4. Dobře, kde to máme, zapneme už hyperpohon, ono než si to zaměříme, tak on se nastartuje, nebo nám ještě řekne, neřekne, dobrý. Takže hraju solo. Proč hraju solo, proč nehraju s ostatníma lidma, že jo? No, protože když jsem začal hrát, tak jsem to samozřejmě neuměl tu hru. A vzhledem k tomu, že tohle nelítostný vesmírný simulátor, kde vás rozstřílejí na cucky jenom protože jsou silnější, tak jsem samozřejmě chtěl nějak si svoji prvotní zkušenost s Elite Dangerous mít hezkou a ne takovou, že připojím se, nevím, co dělám a hnedka mě někdo rozstřílí na cucky, že jo, a já si musím brát znova loď. To je jednoduchý. Takže zatím hraju solo, ošahávám si všechny ovládací prvky, až se v tom budu cítit jistě, tak si půjdeme zahrát klasický online mod. A mám taky pocit, jakože bych tohle doporučil každému, protože opravdu je lepší si to ošahat v tom solo modu, jak dlouho záleží na vás samozřejmě, ale nevím. Přijde mi to lepší, pak budete ty věci dělat instinktivně a nebudete třeba panikařit, když na vás někdo zautočí a budete vědět už přesně, co zmáčknout, protože těch tlačítek, systémů a způsobů, jak co udělat, je tady hodně a ze začátku toho bude opravdu moc na vás, takže bude trvat docela dlouho, než se s tím zžijete. Tady přesně to, co hledám. Unidentified signal source, neidentifikovatelný zdroj signálu. To může být cokoliv, to můžete takhle prolítávat, musíme zpomalit. To můžete takhle prolítávat sluneční soustavou, nebo vůbec nějakou solární soustavou, takhle. A budete narážet na tyhle ty zdroje signálů. Tam se může skrývat cokoliv, můžou se tam skrývat jenom prostě bezpečnostní složky, které si vás oskenují, zjistí, jestli máte nějaký škraloup v trestním rejstříku. Ano, můžete tady mít trestní rejstřík a můžou na vás lidi vypisovat odměny. Ty si vás oskenujou, když jste čistý, tady máme další hnedka vlevo se nám objevil, ale pojedeme furt k tomu prvnímu. Když jste čistý, tak vás pustí, když ne, tak vás zničej. Nebo se o to pokusí aspoň. Další věc, můžete prostě narazit na zboží, nějaký se tam válí, ilegální zboží, pašeráci třeba vypustili, když je honili bezpečnostní složky. Zboží můžete nazbírat, pozor ovšem, když poletíte do stanice, oni vás oskenují, zjistí, že vezete ilegální zboží, zničí vás. No, když budete mít štěstí, tak ho prodáte na stanici a budete mít docela slušnou škváru. Nejčastější věc ovšem, která se stane, je, že potkáte nějakého parchanta, nějakého piráta, který se vás pokusí zničit. Takže v to doufám i já teďka, protože mám slušnou loď. Pokud to bude nějaký parchant v obyčejném Sidewinderu, tak si ukážeme boj. Pokud to bude parchant ve stejně silný lodi, jako mám já, nebo silnější, tak zdrháme, nehodlám bojovat a zničit si loď, za kterou jsem zaplatil slušný prachy a na kterou jsem šetřil docela dlouho. Zatím se na radaru nic neobjevilo. Bude taky dost možná, že tady nic není. A, už jsou tady první, tak si je pojďme. Pojďme se na ně podívat, co to je zač? Jsou ve dvou, tak to vypadá, že jsou to bezpečnostní složky. Vypadá, že jo. Tady nás někdo přelít, nějaký parchant. Kde jsi ty parchante? Točíme se dokola jak idioti. Tady. Cobra Mark 3. Oh, wanted, sakra. A tohle je kdo? Viper? Clean. System Security Services. Kdo mě skenuje? Cobra Mark 3 je stejně silná loď, jako mám já.
Dá ty blbečku! Viper do mě narazil. Bezpečnostní složky mě poskenovaly a zjistili, že na mě nic nemají, takže mě nechávají běžet. Já se tady počkám, co se bude dít. Jestli spolu budou bojovat. Pokud na něj zaútočej. You are probably caring enough for all of us. A už nám nechce útočit. Takže si za chvilku. A už na něj útočí, takže zbraně, zbraňový systémy. A jdeme po něm. Teď se mi nic nestane, protože útočím na hledanýho hráče, nebo hledanýho parchanta. Dáme boost, ať jsme tam rychlejc u něj. Zbavíme se jeho štítu. Railgun nějak nechce střílet. Zbavíme se jeho štítu, až si ho zbavíme, tak vypálíme, přepneme si rakety. Už po nás útočí. Štít už má skoro dole. Další boost. Parchante, zbraně se vám samozřejmě zahřívají, takže musíte mít chlazení. Railgun jde vedle zatím. Zásah. Štíty mu furt držej, to je sviňák. Zpomalíme. Aspoň, že nemusíte přestřelovat jako třeba War Thunder nebo něco takového. Výborně, přepneme na rakety. Další boost, ten nás rychle otočí. Co to je? To jsou nějaký rakety. Ne, to byly, nebyly to klamný cíle jenom? To byly asi klamný cíle. Kde ho máme? Tak pojď ty parchante, kde seš? Tady seš. Zaměříme si ho. To se nepovedlo. Pojď. Mám tě. Odpal. Tak co raketa, zasáhne ho? Nezasáhla. Přepneme zpátky na normální zbraně. Uhní parchante. Samozřejmě můžete zemřít i po nárazu, že jo? To je úplně asi, to jsem myslel teďka posledně. Narazím, blbec do mě narazil a bylo po mně. Už má zase štíty. Viper mi vůbec nepomáhá. Zemři! Už máš asi štíty v hajzlu. Tak přepneme na rakety. To se nám moc asi nevyplatí, tahle cesta, tenhle útok, protože rakety jsou strašně drahé. Ale budiš. Pal! Přepneme zpátky. Tak šup, projdi. Zasáhni ho. Toha je, zase minuli. Asi ho bude muset dostat po staru. Ten railgun byl fakt blbý nápad. To je přesně to, že pak, když kupujete, co nevíte. Ale když zasáhnete, tak to stojí za to. To je přesně to, jak jsem říkal, že nevím, co ta věc dělá, když ji kupuju, že tam není žádný tooltip. T-
Tak Vipere, dej mu taky co pro to, tyjo, ty nic neděláš. Jo, 63% má. Zemři, špído. To je určitě nějaký pašerák. Jednak těch profesí, co tady můžete dělat, profesie jako žádný takový, jako tady nejsou, ale v podstatě můžete hrát jak chcete, že jo? Takže si můžete hrát na obchodníka a můžete si hrát třeba i na piráta. To znamená, že budete takhle vraždit nevinný chudáky. Ne zrovna tohle. Tenhle byl hledaný. Bude na dlouho. Kolik máme čas? 41 minut. Šajt! Oh, ne! Ne! Moje loď. Moje krásná loď. Ty bláho, takže aspoň vidíte všechno se vším všude, no. Tak jsem pro vás a prdele. Tak se mi zničila loď. Dobrý, no. Tak buď si můžete vzít zdarma z toho Sidewandera, obyčejnýho, blách, anebo takže s tady starou, co jsme měli, starý loadout Cobra Mark 3. I se zbraňovýma systémama. Všechny, co jsme měli. Takže jsme tam měli Pulse Laser, měli jsme Mislorek, měli jsme Heatsink Launcher, měli jsme Cargo Scanner a měli jsme Railgun. Dohromady nás to vyjde jenom na 6000, což je zajímavý, protože jsem myslel, že to stojí asi 8700. Tak dobrý. Ještě, že máme prachy a ještě, že tam nebylo zboží. Jasně, potvrdíme to. Takže se naloudujeme zpátky. Ten boj, jak jsem říkal, no. Zatím jsem se soustředil hlavně na na obchodování a na získávání prostředků na to, abych si pořídil konečně nějakou dobrou loď. A jakmile jsem si ji pořídil, tak jsem v podstatě začal trochu bojovat, ale zatím to není ono. A souboje proti obyčejným lodím, jako je třeba Sidewinder nebo Eagle, který jsou poměrně snadno zničitelný, tak ještě ujdou. Tady proti té Kobře, která je stejně silná jako já, to byl docela už voříšek. I když jsme byli dva, ale ten Viper teda nic moc nedělal. Ale jako dostal bych ho, což o to, jenže do mě tak trošku narazil. No. A i to ovládání, ještě úplně nejsem zvyklý na ten joystick, na nějaký takový ty instinktivní pohyby a uhybný manévry a tohle. Každopádně, takhle do začátku, úplně jenom fakt lehce představovací video, to takový ty největší základy a zhruba o co go, jak to vypadá, co se plánuje, co bude, plánuje se stanice, jo, teď jak jsme ve stanici, tak do té stanice budete moct vystoupit a budete po ní moct chodit, budete si moct koupit třeba nějakou kajutu nebo nějaký příbytek, jo, prodávat tady to svoje zboží a do... Plánují se šílené věci, snad jim to vyjde, snad si to lidi budou kupovat, snad budou mít prostředky na to, aby všechno, co chtějí udělat, aby mohli udělat, protože i teď už je to obrovská hra, už teď se tady dá dělat spousta věcí, i zvlášť třeba v online módu, kdy máte partu a hrajete spolu, pořádáte nějaký akce. Teď tady zrovna vývojáři pořádají, bojuje tady federace proti nějaký další straně, jsou tady docela konflikty, boje, jo, prodávali se tady ilegální věci, hráči se můžou přidávat na jednu nebo na druhou stranu, takže i ty tvůrci, ty vývojáři, jak si podporujou tu hru neustále, neustálým přidáváním různých zajímavostí a myslím, že v nejbližší době, snad dokonce zítra nebo za pár dnů, záleží, kdy to vyjde teda, tohle video, tak v nejbližší době by měla být další verze té bety. Tak já myslím, že takhle opravdu do začátku, pokud budete mít zájem se podívat trochu blíže na Elite Dangerous, tak dejte vědět. Já udělám další videa, podíváme se na... Můžeme udělat takový tutoriálový videa, krátký, dlouhý, to je různý, záleží, čeho se budou týkat, třeba
dopravy, jo, pohybu, přesunu, vstupování, vystupování ze Supercruise a všechno, kde bych to tam popsal, obchodování, zbraně, výzbroj, kupování věcí, mise a tak dále, na všechno můžeme udělat, nebo respektive můžu udělat tutoriál, můžete se na všechno pak podívat, když bude zájem, dejte vědět, ať už lajkem, nebo ještě líp komentářem, já si je rád přečtu, když budou hezký, když nebudou hezký, tak moc rád je číst nebudu, ale co se dá dělat. Takže jo, to bude všechno, já vám děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video o Elite Dangerous a já se budu těšit jako vždy na příště. Tak čau.